Tak já jsem Mojmír Jiřábek a jsem členem Německého kulturního spolku. Paní Fazekáš, předsedkyně toho programového programu Babylon Festu pro letošní rok, nás i hned pověřila tím, abychom to připravili, tedy v loni nás pověřila už tím, abychom to připravili pro letošní rok. Tento hudebně literární pořad, a my jsme řekli samozřejmě proč ne, a pak jsme si teprve začali dělat jaksi hlavu s tím, jak to udělat. Ta hudba propoje nás všechny, takže to je velmi vtipné propojení, že tam člověk se musí opravdu trošku lámat hlavu, jak to udělat, aby to splňovalo tato kritéria, a to se nám snad letos podařilo. Tak já věřím, že to i do budoucna bude úspěšná součást Babylon Festu. Takže my jsme to převzali v nějaké formě spolupráce. Ta forma spolupráce s Babylon Festem byla nastavená pouze tak, pokud si to pamatuju, že vystupovali za nás, vystupovali děti ze základní školy Antonínská, tam se chodil dokonce ještě i já na speciální němčinu, ta se na tu němčinu specializuje, ta škola, takže tam s paní učitelkou se připraví nějaký program, děti vystupují a vystupují tedy na tom jednom pódiu v Lužánkách, takovým tom hlavním festivalovém dnu. No, ale tak jsem to pozoroval já poslední ty 2-3 roky, že bychom se zapojili nějak jinak, třeba jak tam se prodávají nějaké ty speciality, něco na jídlo, něco na pití, tak na to my jsme si nikdy netroufli. A na jiný typ pořadu myslím, že taky ne. Až teď vlastně začalo to tím, jak jsem říkal, že v loni mě pozvali do toho hudebně literárního večera. Je to vynikající nápad, je to vynikající festival, klobouk dolů před organizátory, že toto dokáží skloubit. Myslím, že to je skutečně je potřeba poděkovat panu Fabišíkovi, paní Fazekáš a všem dalším. Samozřejmě je potřeba poděkovat městu za jeho podporu, i kraji. A já jsem se k tomu dostal, říkám, před několika lety a bylo to pro mě velmi milé překvapení, že tak skvělý festival tady mohl vzniknout svým způsobem na koleně, protože to nejsou zase žádní profesionálové, dělají to vedle svých pracovních povinností a myslím, že ten festival je opravdu jako exkluzivní.